Krásné poledne, dobrou chuť, pokud právě obědváte, dobré kafíčko, pokud si právě dáváte už dezert a měli jste brzký oběd. Zdravím vás a pro ty, co mě neznáte, tak já jsem Janita a tady na mém profilu si můžete přečíst, že jsem průvodkyně žen, provázím ženy živými i offline akcemi k tomu, aby se spojovali více sami se sebou, se svým ženstvím, se svojí linií. Provázím i konstelacemi a zároveň podporuji průvodkyně žen, které drží prostor pro ostatní ženy nebo smíšené skupiny a provází je zážitkem, prožitkem. Prožitek, zážitek, různé druhy akcí, tanečních, hudebních, retreatů, festivalů a tak dále jsou něco, co mě velice naplňuje, organizovat to, vytvářet to a zároveň i jezdit na některé takové akce i jako účastnice. Každopádně už jsem v tom hodně vybíravá a taková moje mise tady, kterou jsem nějak navnímala za ty leta, co se v oblasti různých nejrůznějších eventů a osobního rozvoje pohybují, je, abychom provázeli ženy, muže, lidi, bytosti bezpečně k sobě, bezpečně k ostatním, a abychom si uvědomovali, že pracujeme s lidmi, že pracujeme opravdu jako s živými bytostmi a dělali jsme to dobře. Dnešní téma ze života průvodkyně, které už je v pořadí 5. dílem, pokud dobře počítám, a ještě dalších 15 jich čeká, jsem chtěla zaměřit na téma rodina a provázení, anebo nějaký vlastně další věci, které by mohly nám nějakým způsobem omezovat tu naší cestu. Omezovat a zároveň naplňovat, protože rodina je naplňující, děti jsou prostě to jedna z nejvíc věcí, které můžeme tady na tomhletom světě prožívat a mít. Ale zároveň nás to může v té naší cestě, a nemusí se to týkat pouze jenom průvodkyň, prostě ženskými kruhy a držením prostoru a průvodkyň prožitkem, ale je to něco, co nás může na té cestě nějak jako omezovat, ve smyslu toho, že máme potom pocit, že nemáme jako prostor pro to vedení, nebo nám do toho ty děti můžou nějakým způsobem zasahovat, jsou nemocný, my máme naplánovaný nějaký akce a teď najednou, jako co máme dělat, musíme to zrušit, protože řeknu to tady úplně otevřeně, ze začátku, když začínáme provázet ženy nebo tvořit nějaký akce, tak to hodně lidí z toho našeho okolí a možná i my samotný vnímáme jako nějaký takový hobby, jo? Jako něco, co je fajn dělat, ale třeba to nepřináší takový finance, jako to přináší třeba těm klasický zaměstnání, třeba našim mužům nebo našim partnerům. A tak jsme my vždycky většinou ty, který musí se v tom nějak upozadit, musí zůstat doma s těma dětma, musí nějakým způsobem ten svůj čas víc přizpůsobit té rodině. A tohle máme asi každá z nás nastavený trošku jinak a nebudu říkat, co je dobře, co je správně, to si každý asi můžete na to nějak odpovědět. Každopádně já chci říct, že by nás rodina a to, že teďka nemáme jakoby úplně dostatek toho prostoru věnovat se téhletý profesi na full time, na jakoby plný úvazek, nemělo by nás to nějak úplně zastavit v tom, aby jsme to nedělali. Protože pokud máme malé děti nebo pokud máme více dětí, tak víme, že tohle to je
pravděpodobně realita, kontext našeho života, který bude pravděpodobně trvat ještě několik let a jen tak se nezmění. Bude se měnit, jak budou děti růst, my budeme mít více prostoru, ale stejně pokud oni budou něco potřebovat, tak my tady jako mámy většinou pro ně budeme na tom prvním místě, aby jsme se o ně postarali, když jsou nemocní nebo když mají prázdniny a tak dále. A teď už mi tady běží moje dítě. Jsem přesně tušila, že se stane dneska v tomhletom vysílání, protože mám přesně tohleto téma. Kdy jsem ho nedokázala odložit, musela jsem mu pustit pohádku, abych mohla vysílat. Takže tohle se pravděpodobně nezmění a my akorát můžeme pracovat se sebou s tím, jak vlastně můžeme sami sobě tuhle cestu umožnit a jak můžeme v rámci těch živých akcí pracovat s tím, aby jsme si třeba, aby o ty děti bylo postaráno, aby jsme v tom byli více v klidu. Aby jsme se třeba začali domlouvat se svýma mužema. Mami? Že tady. Já budu pokračovat asi za chvíli. Ano. Já se chci s tebou koukat. Ty se chceš se mnou koukat. Tak buď tady se mnou, jo? Takže, jak to můžeme udělat? Jak si můžeme ty svoje akce zabezpečit tak, aby jsme ty naše děti buď tam do toho nějakým způsobem zahrnuli, anebo aby jsme, nemačkej, aby jsme se ptali, co můžu udělat pro to, a jak bychom si udělali takzvaný risk management. Jo, někdy to jde, někdy to nejde. A teď je otázka, jestli nám to vadí. Já jsem třeba dneska věděla, že Mikuláš mi přijde tady do tohohle vysílání, pravděpodobně. A říkala jsem si, že to tak nechám, protože je to součástí toho tématu. Ale normálně si to zařizuju tak a dělám si risk management tak, aby bylo o ty děti postaráno, aby bylo pohlídáno, aby zajistil můj muž vlastně to hlídání a abych byla já v klidu a já mohla sama sebe vlastně ošetřit tak, abych mohla dál provázet a vést, i když mám ty děti někde za rohem nebo i když je mám u nohy. A můžu si to udělat jako výhodu. Můžu třeba vést takový kruhy, vést takový akce, kde ty děti toho budou součástí. Mám několik žen kolem sebe, který vedou kruhy pro maminky, který tam do toho ty děti nevylučujou je z toho, ale naopak vlastně je do toho přizývají. Nebo v tomhle směru fungují babičky, manželé, nějaký hlídačky, nějaký tetičky, který sice nám umožní, aby jsme vedli ten prostor a třeba to pro nás není úplně OK, že tam u toho ty děti budou, třeba například já bych se úplně nemohla soustředit, ale zároveň už je tam bereme a zvykáme je na to, že tohle to je maminky povolání. Takhle máma prostě, já vždycky říkám, máma si povídá s tetama. Jo, prostě povídám si, zapojím se na počítači nebo když mám živou akci, tak je to prostě součástí mojí práce a oni si na to potřebují zvyknout. A já tady teďka nechci dávat nějaký výchovný rady, vy si to udělejte podle sebe, ale spíš jsem chtěla vlastně to převést na to, že já teďka mluvím o dětech a o rodině a o tom, jak je potřeba vlastně jako kdyby připravit tu rodinu na to, že vlastně máma má taky nějaký zaměstnání, kterému se chce věnovat a je to stejně důležitý jako to zaměstnání toho muže. Je to na stejný úrovni. I když to třeba ze začátku nepřináší tolik peněz, i když to ze začátku může vypadat jako hobby, tak pro mě, jako pro moji seberealizaci a pro to, abych já se cítila dobře, protože třeba moje nastavení je tak, že tohle je něco, co mě velice naplňuje, tak potřebuju, aby to bylo v tom partnerství braný na tu stejnou úroveň a aby se i ten partner, tak už jsem tady, mi pomoct, aby jsme se domluvili, jak můžeme ten risk management udělat tak, abych já byla schopná tady tyhle svoje akce odvést. Protože vždycky bude
nějaká věc, která se může stát. A teď já mluvím o dětech, ale v rámci vedení akce to může být technika, může to být někdo z týmu, může se něco stát s účastnicema, může se něco stát s technikou, s tou místností, kde to provádím, může se něco stát se Zoomem, může mi vypadnout web, může být milion věcí, který se může stát, který vlastně mi nějakým způsobem znemožní to moje vedení, to moje provázení, tu moji akci, anebo se snaží to nějakým způsobem, jsou to ty klacky tam před těma nohama, který já musím vyčistit a odklidit a vlastně připravit se na to, jak to udělat, aby jich tam bylo co nejmíň, anebo když tam budou, tak jak já v tu chvíli zareaguju. To znamená, že já jsem se dneska mentálně připravovala na to, že můj muž tady není a věděla jsem, že tady nebude a že to odvedu i tak, že i tak pro vás udělám vysílání a připravovala jsem se na to, že když Mikuláš přijde, tak že ho sem do toho vezmu, pustila jsem mu pohádku a prostě není to něco, co dělám úplně často, ale když musím pracovat, tak to prostě udělám. A nějakým způsobem jsem s tím jako počítala, že mě to potom úplně nevykolejilo, úplně mě to nerozhodilo. Stejně tak já se můžu ptát, co můžu udělat, co se může stát a co já můžu udělat proto, aby se to buď nestalo, anebo když se to stane, nějaká konkrétní situace, abych já věděla, co s tím. Většinou hodně pomáhá to, že na těch akcích nejsme sami, že vlastně někdo nás může zastoupit, že někdo zná ten náš program a já buď se můžu věnovat nějaký té skupině, když se tam někomu něco stane, nebo někdo bude potřebovat naši speciální péči, tak jedna z těch lektorek může například odejít. Když vedu Zoom, tak třeba a mám nějakou větší skupinu, kdy vím, že nemůžu se věnovat těm technickým záležitostem, tak tam mám asistentku, která mi tam řeší ostatní ty technické záležitosti a já se potom můžu věnovat tomu vedení. A tehle ten jako risk management u mnoha oblastí v průběhu té akce nebo při přípravě té akce já můžu ošetřit tím, že já vím, jak na to zareaguju. A tohle to je něco, co nám obrovsky pomůže se potom uvolnit do vedení, uvolnit se v tom, že já vím, co budu dělat, dá nám to tu sebejistotu, dá nám to tu kontrolu vlastně možná nad tou situací a my se můžeme plně soustředit na nějaké naše vedení. A ještě zpátky k té rodině jsem chtěla vlastně vás pozbudit v tom, že už jenom to vědomí, že to pravděpodobně jakoby se teďka ještě několik let nezmění, nám může pomoct v tom si říct, OK, teď se to nějakým způsobem nezmění, jak já můžu udělat ten risk management, jak já se můžu jako připravit na ty dané aktuální situace, které se můžou stát, už když mám daný termín akce, už se mi tam přihlašují lidi, už to mám vést. Dopředu já tady ten risk management budu řešit nejenom se sebou, ale budu to řešit i s dalšíma členama té domácnosti, případně té mojí komunity, jak mi s tím můžou pomoct a co v tu chvíli budeme dělat, jak já převelím případnou zodpovědnost na další členy toho mýho týmu, který se mnou vedou tu akci. A nebo případně, když vedu tu akci sama, co já vlastně udělám, jak já to zruším, jaký budu mít stornopodmínky, co prostě udělám, místo toho, kdy nabídnu další termín. Ale už to jako nebudu řešit v tu chvíli, ale budu to řešit už dopředu. A to je něco, co nám obrovsky pomůže tím projít s mnohem větším klidem. Protože ty situace se dějou, rodina tu máme, dějou se různé situace v životě, které nám vlastně znemožňují tu naší cestu nebo nám ji nějakým způsobem komplikují. Nechci říct úplně znemožňují, ale komplikují. A to, že já se na to připravím dopředu, to, že o tom budu mluvit, to, že si udělám ten risk management, ten plán, co s tím, může velice pomoct vlastně zůstat na té cestě. Takže tolik dneska s různýma technickýma potížema a s tím, že nám tady do toho přišlo i moje dítko. Jsem chtěla předat vlastně tu možnost zapřemýšlet o tom a dávat si tu otázku té plánované akce, jakékoliv, ať už je to video, nebo je to nějaký Zoom, držení Zoom prostoru, nebo je to nějaká živá akce. Se vždycky u toho plánování udělat ten risk management a ptát se v jednotlivých
oblastech, co se může stát a jak já to můžu ošetřit, co může být ten můj plán B, a co s tím můžu dělat a nejlépe do toho zahrnout ten tým a nepracovat sama, ale být v nějakém týmu. Takže to může hodně pomoct. Tak jo, to je dneska, co jsem chtěla sdělit. Přeju vám krásný den. Jestli vám tady takhle svítí sluníčko, tak ať jste někde venku, ať si užíváte neděle a pokud ještě nejste přihlášený na na sérii webinářů, kterou pořádám pro průvodkyně, pro začínající průvodkyně, tak najdete odkaz v mém bio. Pokud se mě k tomu potřebujete na něco zeptat, tak se ptejte a já se na vás budu těšit zase zítra u vysílání ze života průvodkyně ve 12 hodin. Mějte se krásně. Ahoj!